Zdravím vás všechny, v této nové rubrice se podíváme na jedno z témat, díky kterému je DC Comics tak populární. Alternativní reality. Vítejte u nové rubriky s názvem DC Multiversum. V tomto takzvaném nultém dílu si vysvětlíme, co jsou to alternativní reality z vědeckého hlediska, abychom je co nejlépe pochopili. Následně se podíváme na historii alternativních realit v DC Comics, protože od doby, co tato společnost začala vydávat komiksy, došlo k několika takzvaným restartům originálního univerza, což mělo vliv i na alternativní reality v DC Comics. Je teorie, že existuje nekonečný počet vesmíru, nebo lépe řečeno realit, zahrnující Zemi a ostatní planety. Všechny reality různě běží. Například právě teď natáčím toto video, zatímco v jiné realitě nikoli, protože jsem se rozhodl, že to nechám na jindy. V jiné realitě zase nemám v plánu tuto rubriku začít a v další mám v plánu uskutečnit úplně něco jiného. Dokonce je možné, že v nějaké alternativní realitě se nevěnuji YouTube ani stránkám na Facebooku. Lépe řečeno, každým naším rozhodnutím tvoříme další světy. Dovolil jsem si také použít audio z animovaného filmu Liga spravedlivých krize na dvou zemích. Jedná se o rozhovor mezi Owlmanem a Batmanem, ve kterém vysvětluje Owlman Batmanovi, jak je to s alternativními realitami a jak fungují. Vítej na prvotní Zemi. Dříve než myšlenka, existovalo toto místo, Země, s jedinou historií. Ale s příchodem člověka se objevila iluze svobodné vůle. A s touto iluzí přišel chaos. Každým naším rozhodnutím doslova stvoříme nový svět. Historie se pak rozvětví jedním směrem s naším rozhodnutím a druhým opačným. To je tajemství vesmíru. Miliardy lidí dělají miliardy rozhodnutí a tvoří tak mnoho světů. Některé jsou si tak podobné, že za celý život nepoznáš rozdíl, ale jiné jsou tak rozdílné, až se to vymyká chápání. Všechny ty větve začínají zde. Všechny verze reality balancují na nejistém základě jediné Země. Vypadá odlišně než ta Země, kterou známe. Nemám představu, jaký sled rozhodnutí vyústil v její vychýlení z oběžné dráhy, ale jsem si jistý, že původce té zkázy byl nejspíš ten samý člověk. No a teď se podíváme na samotný původ DC Multiverza. Než došlo k události zvané Crisis on Infinite Earths, bylo zde nespočet alternativních realit. První zmínka o multiverzu byla v komiksu The Flash číslo 123 z roku 1961. V tomto komiksu se Flash Barry Allen setkal se svým alternativním já, Flashem, a.k.a. Jay Garrickem. Následně zjistili, že jsou reality od sebe oddělené díky odlišné vibrační frekvenci. Každá realita má svoji unikátní frekvenci. Světu, ze kterého pocházel Jay Garrick, se začalo říkat Earth 2, v překladu Země 2. V tomto světě se nacházeli hrdinové ze zlatého věku DC Comics, čili ze 40. a 50. let minulého století. Za vznikem DC Multiverza stojí spisovatel Gardner Fox a kreslíř Carmín Infantino. Naposledy došlo k restartu DC Multiverza v roce 2011, kdy se po eventu Flashpoint spojilo několik realit do jedné, což mělo za následek malou změnu multiverza. Díky tomu se v originální Zemi nacházely postavy ze světa Wildstorm nebo Vertigo. Restart měl velký vliv také na realitu Earth 2, kde se nacházely hrdinové ze Zlatého věku. To bude z této rubriky prozatím všechno. V dalších dílech se podíváme na jednotlivé reality, prozkoumáme další eventy, které měly za následek restart multiverza a představíme si jednotlivé postavy z různých realit. Těšte se, čeká nás toho hodně. Pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo popřípadě sdílet toto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte také dát odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí a dalších videí. Já se s vámi prozatím loučím a dalších videí. Čau.